legenda Stanislav Lukeš. No, nenapadlo by mě, přátelé, že dvě videa za sebou budou o jedné osobě, a to právě o Standovi Lukešovi, ale je tomu tak. Kdo neviděl to předešlé video o Standovi, tak je to vlastně důležité, ta posloupnost tam hraje nějakou roli, takže to teďka toto video stopněte, pustte si to předešlé video o Standovi Lukešovi, No a my nyní budeme pokračovat. Abych teda vysvětlil pár věcí. Standa Lukáš je pro mě taková novodobá šopaholík Adel nebo Brunslík. Zkrátka pro mě osobně, zdůraznuju, je to osoba, která mě jako tak nějak baví, ale jako cítím, že je strašně moc, strašně moc na nějaké takové té hranici, Kdy fakt spíš už ty lidi sere a jako až jako ho chcou spíš tjo, mu dát dodržky nebo něco, k tomu všemu se dostaneme. I o tom to mluvím v tom předešlém videu. No a co se stalo od té doby, přátelé, věřte nebo ne, ale musel jsem prostě sundat svoji pomyslnou korunu, krále Clash of the Stars, předat korunu a žezlo a jablko, nebo kdybych byl plochozemec, tak placku a předat to Standovi Lukášovi, protože právě včera na svém Instagramu řekl, že je novým králem Clash of the Stars, že to řekl speaker Jena nebo co, to, to je nepoznatné, ale zkrátka, že už je králem Clash of the Stars v pořádku. Aby jsme pochopili, o čem toto video a možná i následující videa jako budou, pokud jde o standu Lukeše. Mě on vlastně baví a je toto to zásadní, já to tak beru, ale pojďme procházet tou cestou, protože chceme, nebo já chci, protože mě to fakt baví, jako, ale upřímně to je to fakt jenom o tom, že mě to baví. A pojďme koukat na tu cestu Standy Lukeše od doby, co přišel do Clash of the Stars, protože předtím jsem ho skoro vůbec, nebo ne skoro vůbec, vůbec jsem ho neznal, tak od té doby, co přišel do Clash of the Stars, až do doby, než dostane hrozně přes tlamu, nebo než se mu něco pře, stane, a... A nebo než se mu něco stane, a já mu to fakt jako nepřeju, ale on si tak extrémně moc koleduje, že jako to je fakt otázka času, než se najde nějaký blb, který mu prostě přes tu tlamu fakt dá nehorázně a no jako standa se neprobudí do reality, on bude furt v tom svým jako snu, ale pojďme si prostě už konečně teda rozebrat pár věcí, co se teďka kolem standy jako dějou. <coughs> Absolutní jako, jako studna fascinujících věci a zážitků pro nás, pro konzumenty, je jeho Instagram a jeho Insta Stories, anebo prostě i když hodí nějaký příspěvek, to je něco neuvěřitelného a já musím zdůraznit, že pro mě je to v tom jako dobrým slova smyslu, ale jako je fakt, že občas zase řeknou ty píčo, co to napsal, nebo jo, co to řekl, nebo jako fakt jako. A teď se u toho, že já sám si řekl, hej, myslí tohle vážně. Na, na, co to melu? Je to standard, Jo, ale to, že se teďka pasoval teda do krále Clash of the Stars, je zase taková kravinka. Mě to poslalo pár lidí právě, že hej, říkalo se, že každá organizace má svého Karlose, svého krále. Já jsem si dělal prdel, já jsem král Clash of the Stars a teď je králem jako Standa Lukáš, jo. Ale zase, je to kravina, co mi nadhodilo pár lidí, já jsem z toho měl prdel, ale ne, Standa Lukáš se tam pasoval sám prostě a hotovo. Jo, což zase prostě jenom takový vtípek, ale to vidí, že v těch lidech to vyvolává hej, takovou tu agresi, jako hej, Vždyť měl jeden zápas, ještě úplně hrozný a prohrál s a teď což králem Clash of the Stars, kraviny. To zásadní ale je, pokud vás baví jeho Instagram, Insta Stories a tyto blbosti, tak mimo tyto věci, o kterých si teďka, o čem budeme teďka mluvit, tak je jeho rozhovor na Viral Life. Přátelé, jenom co ten rozhovor vyšel, tak já jsem se na něj podíval, trvá, já nevím, jestli kolem 40 minut, hodiny, nechci kecat, ale opravdu, a to se mi neděje tak často, jsem to zhltal na, jeden, jako na jedno pozření. Úplně, úplně, úplně jsem to hltal, to, co tam Standa říká, to, co... Woo. to, co jsme se tam dozvěděli a jakože fakt jsem seděl a jenom. Jo. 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 Je takhle. Hele, ty největší perličky, co vypíchnu, a to jsme u toho, že právě lidi jako fakt na něho začínají být jako a jsou to... Hele, standard když si teďka koupil sledujících na Instagramu z nějakých, pardon, z nějakých, já nevím, pěti, šesti tisíc nebo kolik měl, Lup další den ráno měl 70 tisíc, jo, no tak jasný prostě. Proč to udělal, lidi se mu tam teďka na tom Instagramu smějou, prostě ty seš blbeček, kupuješ si sledujících, proč to děláš, co si jako myslíš. Ale za mě je tohle taková neškodná blbost, kterou nechápu, proč udělal prostě, protože jako jo, ty máš sice 70 tisíc sledujících, ale na fotce máš, vole, 150 lajků, jo, třeba, no tak jako to asi jako nějak nevychází. já nevím, jak je ten propočet, vás nechci kecat, ale třeba u mě, když já mám 50 tisíc sledujících, e, reálnejch, reálných, tak mám prostě fotky, kde mám třeba průměrně 1500, 2000, 2500 a někdy trošku víc, někdy trošku míň. Záleží, co to je za fotku, za video, kdy to tam taky dáváš, celkem je celkem jako zásadní, důležité. Jo, to sami Insta Stories, prostě když řešíš sponzory, tak oni chcou vidět třeba, kolik máš na Insta Stories. Já mám průměrně kolem 10 000, někdy trošku víc, někdy trošku míň, ale průměrně proměr, se mi to kolem té desítky jako hýbe. Jo? Jasný, když je clash, v den zápasu mám třeba 30 tisíc, 35 tisíc jsem měl teďka a tak dál, ale jasný, to jsou jako nějaký ty vikivy. A to, že si koupí sledujících, ti tady tohle nenahoní právě, ne? že? No, to ti prostě jen skočí to čísilko a jo, ty se asi můžeš drbat na vejcích, jako že jsi frajer, nebo já, nevím. Ale zase to je nepodstatné. Tohle jsou třeba blbosti, které jako, <laughs> který jako já zareaguju takhle. <laughs> Uh, jo, no, a jdu dál. Ovšem, vrátíme se k Viral Life a, jeho a k jeho rozhovoru. On tam třeba Standa mimo jiné řekne něco, co chápu, že spoustu lidí na sere, a to je to, že Standa řekl, že má vlastně stejný styl jako Jirka Procházka. Jo, že se jako taky nekreje, ale že to mají jako podobný stejný styl. A já už dokážu pochopit, že tohle lidi když si poslechnou, tak si řeknou, jako Standard ze špičá prostě, jo? Jak, jak, jak si vůbec můžeš dovolit tohle říct a jsme opět u toho a sorry, že já to furt opakuju, ale podle mě je toto důležitý, protože nemlaťme standu Lukeše, to je mo pointa a moje myšlení prostě u těchto videí, které budou se týkat standy Lukeše, nemlaťme ho, protože já se na to podívám, poslechnu si, když standa Lukeš řekne, že má stejný bojový styl a že bojuje stejně jako Jirka Procházka a já si řeknu... <laughs> jako je to debil, no ale dobrý, je to standa, jo. Ale spousta lidí je reakce, pičo, to je ty, ty kreténe, ty neumíš vůbec nic, No, d. Dále, že mu jeho trenéři zakázali v zápase, aby dal nějaký úder, protože by mohl svého soupeře ohrozit na životě, takže jako měl zakázaný dávat údery. Tady jako už jsme u toho, že spíš jako dělá dementy, dělá blbce jako ze svých trenérů, nebo dělá blbce z lidí, kteří se kolem něho pohybují, což už třeba mě by vadilo být, to tě, být jako tím člověkem kdybych ho trénoval nebo něco takového a slyšel tady tohle, no tak přijdu a řeknu, to se špičáko, a buď teda, buď teda na video a řeknu, že to není pravda, nebo jdi do prdele, jo, jako takhle bych třeba zareagoval já. A zase, je to něco, co já se tomu zasněju, prostě, jo, takže standa v zápase nedával údery, aby nezabil si ho soupeře. Já se tomu zasněju a řeknu si, no, tady je mi líto těch jeho trenérů, nebo těch, co jsou kolem něho, a tím to pro mě hasne. Ale zase potom přišli komentáře, že šmarja ty kreténe, víc nedal úder, protože ten úder ani neumíš dát, jo, a zase prostě ta agrese. A hele, ono se to stupňuje, jako to prostě vidíš, podívej se na komentáře kolem standy Lukeše, jako jo, tam fakt. To, a nebavme se hater jako hater, každý zná hatera, jak vypadá nějaký klasický hater, jak se chová, co dělá, jak vystupuje, to všetci víme. Ale tady už vidí, že to přechází do takového toho hej, že prostě jakože jsem hater, možná, ale co stejně až uvidím, přes tu hubu, jo. Mně, přijde, možná, možná, se pletu, ale že už to tam jako tak přechází, jo. No a v tom vydala v tom rozhovoru, který teda trvá na nevím, kolem tři čtvrtě hodiny, hodiny, nevím, to je nepodstatný, ten čas tam totiž běžel tak krásně rychle, úplně mi to uteklo, tak jako tam byla taková perla vedle perly. Já jsem se nejvíc zapamatoval toho Jirku Procházku, že vlastně bojují stejně, že mají stejný styl, že mu trenéři zakázali dát úder, aby nezranil svého soupeře smrtelně nějak, nebo prostě aby mu jako moc neublížil. Taky Standa samozřejmě nezná bolest, on necítí bolest, tak on necítí bolest už od malička, necítí bolest. No a tam toho jako bylo mraky, jo, co chystá dál, co jak má, tady tyto ptákoviny, ale to už jako, to už bychom se teďka jenom babrali v těch kravinách. Toto video opravdu mělo sloužit, pokud jste viděli to první video o Standovi Lukášovi, tak toto druhé video fakt mělo sloužit jenom k tomu, pro ty z vás, co se nad tím bavíte, tak prostě podívejte se na ten rozhovor u Viral Live a dívejte se na jeho Instagram, protože tam jsou perly. Každý den tam vždycky nějaká perla. A ti, co z toho máte tu prdel, tak jako já, tak tady máte content, tady máte prostě zabijáka času. Prostě výbornýho. A ti druzí z vás, kteří... A vy druzí z vás, které, které vás Standa Lukáš až moc sere, a já to chápu, že vás Standa Lukáš až moc sere, tak zkrátka opravdu, přátelé, zkuste, jako jo, nádech, výdech, zkuste vypnout, zkuste to trošku, jako, zkuste to trošku ten temperament a to, že byste tomu standovi dali přes tu hubu a znovu opakuju, že já tomu vlastně i rozumím, tak zkuste to jako rozdejchat. Hele, standa mimo jiné taky, jo, i na tom Instagramu se jako celkem zase teďka sere do Lea Brich, tam měl něco jako, že ať prohraje, jo, nebo já myslím, že bože, že mu soupeři, zase nemůžeš být nějak jako některá jako zlé, ale měl tam něco i s Willem KM, někde nějaký komentář na Vilaka, já nevím, jestli to bylo na YouTube nebo na Instagramu, ale pod nějakým příspěvkem napsal něco, že Vilikao, že se mu vyhýbal, že se standový Vilka vyhýbal, že se ho bál. A to jako píše přímo standa, jo, prostě. Vilikao se mi vyhýbal, on se mě bál, něco, já jako já nevím. Jo, a to jako to prostě vidíš, prostě takovou tu... Píča, nevím, jak to mám říct, prostě tu, tu jak v animacích jsou ty dynamity, a jenom prvěc, jak ta nič prostě dochází, než to vybouchne, vole. Tak to úplně vidíš, jak standardu keš prostě. Leo Brichta vylikal. Tak samozřejmě Leo, věřím, že taky by mu nic neudělal, Vilka je úplně v pohodě, jo. ten samozřejmě to jako je rozumný člověk, ten se tomu jako zasměje to, ale no jako chápe. vlastně chápeš, kam směřují ty vole, on takový připrcí má úplně na všechny, on je fakt jako nebojácný, ne, on se nebojí, ale jo, on na to jednou doplatí, bohužel, bohužel. Díky, že jste koukali až sem. Budu rád, přátelé, když napíšete nějaké vaše pointy, vaše poznámky nebo poznatky. A samozřejmě jo, já nebudu kecat, já budu stando sledovat dál. A když přijde něco zajímavého, nějaká myšlenka, nějaký point nebo cokoliv, tak zase o něm natočím video. Já to zdůraznuju a stando teďka fakt mluvím čistě k tobě. Stando, všetci ostatní to vypněte. Stando teď mluvím čistě a pouze jenom k tobě neber to z mé strany, že je to jako nějaký hate, jo. Ty i z toho předešlo, i z tohoto videa možná jako vycítíš, že do tebe nějak šiju nebo tak, není tomu tak, jo. Já se směju tomu, co děláš, to ti říkám upřímně na rovinu, ale nemám vůči tobě absolutně jako žádnou záš, něco negativního, nemám vůči tobě jako, že, jo, že seš takovej nebo makový. máš svůj svět, seš prostě svůj, já to beru, i když chápují ty lidi, který hrozně sereš, ale jo, jenom opravdu stando ti chci říct, že neber tohle, že já jsem nějaký tvůj hater, že tě nemám rád a že na tebe nějak útočím, opravdu to tak neber. A jestli to tak bereš, nebo to nějak jinak jako nějak nechápeš, nebo nedokážeš pochopit, nebo nechceš pochopit, je to v pořádku. Jo, to zase jako já beru, ale opravdu z mé strany já nejsem tvůj nepřítel, to jsem jenom chtěl říct. Tak, euh, přátelé, díky Mějte se pěkně, buďte dobří a. Jo, a hele, to, že jsem standový řekl, teď zase pro vás pro všechny, jakože není můj nepřítel a někdo mi do komentářů náhodou bude psát, ale když se mu vysmíváš, když se mu směješ, no jako není to tak, jako já se nevysmívám. Já tady nadhazuju nějaké věci, které fakt mě pobavily, OK, na druhou stranu, a i tady neustále nadhazuju ty dvě strany mince, Jo, hele, je to standard, buďte v klidu, nemlaďte ho, protože já bych mohl být ten, co bude přilejovat vodu do. O... Olej do ohně, sorry to jsou ty moje debilní přirovnání vždycky k něčemu. Prostě já bych mohl být ten, který jako bude podněcovat to násilí a bude říkat, ty va, se, co on tam řekl, prostě on řekl, že jak, on řekl, že jak procházka, ty volej, ten si zaslouží, prostě já s ním půjdu na trénink, já s ním půjdu na sparing a tam ho tak rozsekám, ne? jako všimněte si, já tady tohle nedělám, to nám zapotřebí, nechci, a protože i chápu ty rozdílné světy lidí, chápeš, takže to jenom k tomu. Díky, mějte se pěkně, ahoj, čau.